Ježišmarja. Refusing to play position. A ještě dostaneš mood, Troubo. Rozbrečel se nám support, že prej má malej winrate s tím Jonem v džungli. No, to hrát nebudu, on má malej winrate. To mě nebaví, když má malej winrate. Shut the fuck up! Podle těchto šancí nemůžu vyhrát, takže nejsem dost dobrý, abych vyhrál. To nebudu hrát. Celá zákeřná taktika schválně pikovat čempy, co nejsou do džungla, abys mohl jít na mid. Ne, tak já Joneho v džungli fakt si hrát, že jo? Abych ho nepiknul na mid, toho Joneho. Teď víte sami, že už jsem ho piknul asi 5krát a vždycky někdo dodžne, ale mě ze všech těch čempů, který tam mám, jako do té džungle, tak mě ten Jone fakt bavil nejvíc. Sice máš slabý early clear, ale normálně od třeba levelu 7 clearuješ úplně v klidu relativně rychle. A já neříkám, že je to nějaký extra silný jungle pick, ale úplně v klidu se to v té džungli dá hrát. You could do that, but why? Why would you do that? Why would you do any of that? A je to zajímavý v něčem a je to pro mě aspoň originální. Já nebudu hrát furt ty stejný čempy dokola, když mě to nebaví, že jo? Já nevím, klidně si dovedu představit, že bych hrál jako z Lily jsem prohrával daleko víc než s tím Jonem v džungli prostě. Ono to jenom vypadá jako troll pick, ale ve skutečnosti stoupe v klidu dá hrát. Jako není to tak silný jak třeba Olaf ty vole nebo něco takovýho, ale já nechci hrát to, co hrajou všichni. Ty prostě hledám to, co mě baví jako. What are you, retard? A nemusí se jim to líbit, ale tak to je moje věc, jak já si hraju prostě, že jo, lolko. A bavilo i ostatní s tebou hrát? Nemusí, můžou vždycky lívnout varoušku, když je to nebaví. Ono se to dá hrát, jelikož ten champ je broken, ono je OP v džungli i Vayne. Vayne v džungli, říkáš? To možná zkusíme pak taky. Zabanovali nám náš jungle champion pool? Vayne je závislá na zdrojích. A co máš v džungli, když ne zdroje? Představ si ten svět, kde hraješ Marksmana a celý život máš red buff jenom pro sebe. A když ti ho náhodou nějaký jiný zmrdeček přijde vzít a řekne, ale já jsem ADč, smite na tebe, tak mu ho smitneš, tak to uděláš. Zahrává si Jirelku. Zase. Že nám to předtím nevyšlo, tak si teďka musíme spravit trochu chuť. Předtím jsem tam měl hrozně moc misplayů na tom midu. Ježišmarja, Seraphine na midu, fuj tak bol. Šla by jungle Irelie? Hele, to už mě napadlo taky, ale podle mě jungle Irelie bez prdele bude horší než Yone Yasuo v jungli prostě. Protože Irelka nemá jak v jungli udržovat staky na tu pasivku. Nemá. A než je nabere, tak většinou v té jungli chcípne. Ale Yone může hrát úplně v klidu free footwork. Do toho kitumu to sedí, což je runa, která je docela OK do té jungle, že jo. A když to spojíš prostě s tím vším, tak to jako dává docela smysl. Kromě toho, že má teda pomalej clear a slabou 1v1 fairly game. Ale scaling tam je, má i způsoby, jak vlastně přeskakovat ty zdi, díky pasivce, že jo, Aečku. Ty vlastně Aečkem přes zeď můžeš zabíjet ty kempy a pak skákat s tím knockupem na ně a tak dále. To znamená, že ty vlastně, jak kdyby Yone v jungle mi fakt dává docela velký smysl. Já si nemůžu pomoct, mě to připadá docela OK. Je to nepřipadá zas tak špatný, jako mně připadají někteří jungleři, mi připadají reálně horší než Yone v jungle prostě. A já bych strašně rád, až dostanu jungle, vám to zase ukázal. Akorát víte co, já musím udělat, já nesmím psát prev mid, protože jakmile napíšu prev mid a loknu Yoneho, tak oni si myslí, že jsem uražený, že nemám mid a že jako je beru jako hostage. Ale tak to vůbec není myšlený, já jenom vždycky píšu prev mid, když vole, hraju secondary roli a k tomu si loknu, že jo, Yoneho. Ale toho Yoneho chci hrát v jungle a to oni nechápou. Ale to je kvůli tomu, že jsme teďka na nižším elu, no. Jako kdyby na vyšším elu většinou ti hráči prostě ti nic nepíšou. Hraj si, co chceš na vyšším elu, že jo. Já se zblázním, jestli to takhle půjde dál. Jak kdyby je tam nějaká vzájemná, aspoň částečná důvěra, ale jak hrajem na tom nižším elu, jak hrajem na tom smurfu, tak ty lidi prostě jsou úplně, oh můj bože, cože? Yone v džungli, neumře to náhodou na žábu, protože to jsem v televizi nikdy neviděl. Já se dívám často na televizi, jak oni hrajou ty Alcias a tady tyhle ty věci a tam to v televizi nikdo nehrál. To nemůže fungovat podle mě. Hej. Ona málem zabil, děláš si ze mě prdel. Kora, že ten kill nemám já, kdo ho má? Karma. Kora, nevadí. Jsem to chtěl víš hrát? Proto jsem si ani nebral stun a vzal jsem si kvéčko, že jo? Bych to rychle, vole, piknul ten kill. Nechápu, proč by se někdo dobrovolně vracel. Seš divný. Zdravíčko, pane, jak se máte? Doufám, že to dnes v solo queue jde dobře, exna... Máme flash, on má teda teleportík. Okay, dobrý, to posral. Tak, to tady snad vychcípá, já stihnu ten declare desetíček a
vezmu botičky teda rovnou Merkurky, protože tady to bude potřeba. Tady toho crowd control je fakt giganticky moc, víc než damage potřebuju ty boty, abych měl větší šanci ho nahánět dál, protože zdroje na to, jak ho zabíjet, ty mám, ty vole, ale utíkat před Skarnerem a před Seraphine bude trochu těžší, jo. Aha. A náš Shen tam řeže, vole, 3 targety sám. What the fuck? Vítej v supertaním klubíku Xnapiho. Vrátíme se rychle zpátky, už se nám to tam stakuje. Jinak ta diskotéková ultimátka, to jste neviděli, rozumíte. Takže až se vás příště zeptám, co říkáte na tu ultimátku, tak správná odpověď bude jenom jaká ultimátka. A já řeknu správně. Okej, chudák, se moc nebaví. Tak, zkusíme sebrat aspoň pláty. To vypadá jako jednoznačný stomp, já se bojím, že oni dají vole FF15, anebo už to otevřeli tu hru možná. Že botlinka už to vypadá, že ani nehraje. Ej, což je nepříjemný. O můj bože, je to moc? Zatím, že to furt zkouší, ty vole. A celou dobu vždycky bejtím na minimum životu, abych se pak jenom po lifestealoval. A on to stejně furt zkouší. A to by se mělo už úplně vysrat upřímně, ale tak já to znám, já dělám to stejně. No je pravda, že ten chempunk je třeba tak strašně na hovno item. Ten Mortal Reminder ještě jakž tak se mi zdá jako aspoň trochu použitelný, ale ten chempunk je třeba úplně useless. Zrotujeme za něma. Ty vole, tady je killeček, já ho cítím. Si úplně říkal, jestli dostanu ten turenit nebo ne, já jsem debil, já jsem dosákovej outplay. Kdybych hlavně použil ultimátku pod tou věží. PRASKOS5 gifted a ty je jeden sub to ROBCA02, they have given 10 gift subs in the channel. Yeah, boy. Ne, tam se za tebou nedostal. O, co tady dělá? Ne, pojď sem! Pojď sem! Ty hajzle! Oni to nevzdávají, hoši. Ani ten 09 Marksman to tam nevzdává. Jdeme Ginsis. Oni to nevzdávají, hoši. Tak už to vzdali. No a nezapomeň napsat nějaký pěkný komentář a hodit zvoneček, aby ti další videa ze série neunikly. O můj bože, děkuju moc. Čau.